Ahoj, já jsem Počmaraná čtenářka a vítám vás u Co je nového za měsíc duben. Za tenhle ten měsíc tady mám vlastně ani nevím kolik knížek. Já jsem to nespočítala. 4, 16. Ale ani jedna není za plnou cenu. Tenhle měsíc jsem kupovala v samých prostě antikvariátech nebo od někoho věci, co vyřazoval z knihovny, takže jako já si myslím, že ačkoliv těch knížek je opravdu hodně, tak to není zase tak strašný, protože stejně většina jsou gardnerové, co si budem povídat, že jo? Jsem prostě měla chuť nakoupit gardnery. No nic, takže. Na začátku měsíce mi přišel e-mail od Dobrovského o novinkách, blablabla, a vyšla nová Mona Kasten, někdy za začátku dubna, konec března, už nevím přesně. Každopádně já samozřejmě novou Monu Kasten rozhodně, že jo, kupuju hned jak můžu, takže jsem si říkala, jo, super. Takže jsem šla do Dobrovského, udělala jsem si tam košík prostě plný věcí. A když jsem viděla tu částku, tak jsem si řekla, to úplně nevím, jestli se mi jako chce. No a měla jsem tam jednu knížku, kterou mi psali, že mají snad jako poslední kus. Říkala jsem si, OK, tak když to teď prostě odložím, nebudu to teď hned prostě objednávat, tak tuhle tu mi možná vyprodají. Ale ona je starší, mohla bych se podívat, jestli ji mají někde jinde. Takže jsem se podívala, jestli ji mají někde jinde. Našla jsem ji v antikvariátu, nakoupila jsem v tom antikvariátu, a ten košík z toho Dobrovského jsem nakonec smazala a nechala tu úplně bejt a neobjednala jsem si ani tu Monu Kasten. Logika, že jo? Takže prostě ta knížka, kterou jsem si nakonec teda koupila v antikvariátu a nemusela jsem vlastně dělat, nebo já jsem nemusela dělat vůbec žádnou objednávku, že jo? Ale prostě, chápete, kvůli ní jsem nemusela chvátat. Tak je Rudý úsvit od Pierce Browna, což je sci-fi, dystopie, cosi prostě. Jsme na Marsu, společnost je rozdělená do kast a náš hlavní hrdina patří samozřejmě k té nejnižší. A ta nejnižší žije na Marsu v podzemí a makají jako otroci, aby jako podle toho, co jim říkají, tak vlastně, aby připravili povrch Marsu pro budoucí generace, aby se prostě jejich dětem žilo líp. Co ovšem netušej, je, že ve skutečnosti většina populace Marsu už je na povrchu a žije se tam naprosto skvělé, ale využívají tyhle ty otroky nebo prostě tuhle tu kastu rudých, aby pro ně prostě makali a udržou je v nevědomosti, protože se jim to hodí, že jo? Takže ten náš hlavní hrdina se rozhodne infiltrovat nějakou jako tu vyšší společnost a prostě asi se dozvědět pravdu, asi to tam nějak rozvrátit. Nevím prostě, že jo, snaží se probojovat z té situace, v jaký je. Zní to dobře, vím, že v angličtině Red Rising je prostě jako fakt hodně chválená knížka, i když už je docela starší. A taky se mi strašně líbí ta obálka, jakože fakt máme úplně strašně krásnou tu obálku. Ona se teda blejská, takže to není tak úplně skvěle vidět, ale jo, je prostě úžasná. Takže na to jsem hodně zvědavá. A je teda z antikvariátu, ačkoliv tohle vydání koupíte ještě i normálně v knihkupectvích. Takže to byl můj první nákup. A když už jsem tam byla, tak jsem se samozřejmě podívala, co mají z Gardnera, co jako ještě nemám. Našla jsem jednu, takže jsem si koupila Případ nebezpečné vdovy. Jsou zase naprosto příšernou, ale fakt jako úplně skvěle příšernou obálkou. Pane bože! Protože jako když se na ní zadíváte, jo, tak tady je třikrát pod sebou v různých jako odstínech. Jako pusa s doutníkem asi, to předpokládám má být Perry Mason. Potom tady máte jako ustřiženou divně prostě zbraň s rukou, kde jako zůstalo kus toho pozadí, protože v té době asi neměli tak dobrý Photoshop. Pak tady máte nějaký náhodně naskládaný prostě prachy. Pak tady máte jako, že je to teda advokát Penny Mason a sekretářka Della Streetová. Pak tady máte komplex zápletek, napínavé epizody z prostředí přepichové plovoucí herny upoutají každého čtenáře. Takže jako hned prostě nějaký sales pitch, že jo, na tom. No, jako naprosto skvělý exemplář, bych řekla.
nakladatelství Jeva 1996, kdyby vás to zajímalo. Každopádně prostě další do sbírky, na kterou někdy časem dojde řada. No a protože tam neměli víc gardnerů a mně přišlo jako líto objednávat si z antikvariátu dvě knížky, že jo, a platit poštovní a tak, tak jsem si řekla, a co kdybych jako objednala něco jiného? Takže mě napadlo, že bych si objednala nějakou Lenku Lancovou, ale tý tam taky, myslím si, že měli možná jako jednu, co by se mi jakž takž nějak jako hodila, ale prostě úplně mě to nepřesvědčilo. No a potom jsem se jala rozklikávat ty jednotlivé kategorie. A proklikala jsem se až k jako ženské dospělé literatuře. A když jsem tam viděla ty úžasně kýčovitý obálky těch prostě, tohle teda nejsou harlekinky, ale prostě jako v tom stylu, že jo. Tak jsem si řekla, proč si nevybrat pár těchhle z těch prostě, obzvlášť třeba od jako autorek, o kterých už jsem slyšela různě, že jo, že jako píšou hodně nebo tak. A prostě proč neskusit pár těchhle z těch knížek jen tak jako pro srandu, když stojí pár korun, že jo. Takže upřímně já nevím, o čem která z nich je, takže si asi přečteme ty anotace spolu, protože si myslím, že to jako bude zábavný. Takže první, tady mám Dáma v nesnázích od Nicole Byrdové. Tu teda, tuhle z tu autorku v životě jsem o ní neslyšela, ale ta obálka je skvostná. Prostě máte tam, že jo, dámu, máte tam týpka, máte tam velice, velice vášnivý polibek. Máte tam nějaký jako sídlo tadyhle v rohu, jo. No prostě jako fakt dokonalý ty jejich výrazy, prostě ty jejich výrazy. No prostě jako fakt se těším, až tím bude jezdit někde v autobuse nebo tak. A, takže anotace, jo. Láska přichází k těm, kteří na ní čekají. Cersei Hillová čekala celá léta, než si David, Lord z Westbury, všimne. Milovala ho tak dlouho, až se zdálo, že marně. Nakonec však přišel vysněný den a David se o ní začne ucházet, ale z úplně špatných důvodů. Pro Davida byla Cersei vždycky jen švagrová jeho nejlepšího přítele a ta poslední, na kterou by si pomýšlel, takže byla naprosto ideální pro jeho plány. Potřeboval vhodnou dívku, o kterou by se mohl na oko ucházet. Cersei, ona jako fakt se jmenuje Circe, jo, takže prostě Cersei, byla perfektní kandidátka, ale pravý důvod svého počínání ji neprozradil. Cersei tuší, že před ní David něco skrývá a je odhodlaná najít pravdu, ale zrovna tak je odhodlaná mu dokázat, že se z ní stala vášnivá, svůdná žena. Ty intriky v tom, jo, vidíte to prostě. To bude tak napínavý. No, prostě, že jo, ta knížka stála pade. Proč ji zkusit? Zábavný. Minimálně si myslím, že to bude zábavný. Tak, další vyloženě jako fakt jako tradiční obálka je Jako nahá od Christiny Cook. Vidíte to, co vidím já? Připadá vám to jako plakát Kelly Family jednoho z těch starších synů. Protože mě to prostě strašně asociuje Kelly Family. Ale jako ne samozřejmě celou rodinu, že jo. Ještě ten jeho zase výraz, já fakt nevím. Kdyby aspoň to byl jako hezký, ty fotky, to je hrozný. Nicméně. Přestože je divoká pověst Colina Rosemoora všeobecně známá, nikdy by nepodváděl v kartách. Přesně z tohoto činu je však obviněn a vyobcován z vyšší společnosti. Navíc se zpráva o jeho údajném podvodu donese i k dámě, kterou si chce Colin vzít. Rozhodne se tedy spolu se svým přítelem Hughem, Ballardem, vyhrát její i svou čest zpět. Vše ale může změnit setkání s dlouho pohřešovanou Hughovou sestrou. Výjimečně inteligentní nezávislá děvče ze skotské Vysočiny, Brenna McLachlanová. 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 No McLachlanová prostě. McLachlan. Má zájem nejen o astronomii, je také úžasná a neodolatelná. Dáma, která má problém.
Brenna je bezesporu dokonale připravena vést skotské sídlo, na kterém vyrůstala. Je ale naprosto nepřipravena na návštěvu anglického hraběte a jeho manželky, kteří jí sdělí, že je jejich dcerou. Odvezena do Londýna a mimo své prostředí, zbližuje se postupně s Colinem a je zděšena, když zjistí, že její nová rodina zasnoubila s jeho úhlavním nepřítelem. Zásah osudu, který je měl rozdělit, se ale rychle změní ve vášnivé dobrodružství, které je ještě více zblíží a vše odhalí. Těšíte se tak jako já? Protože já se jako fakt těším. Já prostě z toho nemůžu, to jsou popisy jak... No, takže, naprosto další, že jo, fascinující dílo. Tak, teď konečně tady máme autorku, která aspoň je jakoby tím jménem známá pro mě, ačkoliv jsem od ní teda samozřejmě nic nečetla zatím. Ale rozhodně to hodlám napravit. Je to Sylvie Day, Dayová. A tahle knížka se jmenuje Neznámý manžel. Takže máme opět vyloženě jako vkusnou obálku. Opět naprosto skvělý výrazy v obličeji, obzvlášť ten jeho je prostě úplně perfektní. No, a o čem to teda je? Lady Isabel Pelhamová je mladá, krásná vdova, která si užívá života a je odhodlaná nestratit už nikdy v žádném svazku ani srdce, ani svobodu, protože mužům lásku nevěří. Přesto neodolá nabídce k sňatku od o několik let mladšího Gerarda Faulknera. Markýze z Graysonu a uzavře s ním výhodné manželství. V mnoha ohledech se k sobě dobře hodí. Oba jsou plní chtíče, mají milence a milenky, jsou inteligentní, přehlížejí svou pobuřící pověst a zcela odmítají zničit manželství s rozumutím, že by se do sebe zamilovali. Po necelém roce však Gerard z Londýna vyžene překvapivý zvrat událostí. Nyní, o 4 roky později, se Gerard vrací domů k Isabel jako vyzrálý, neodolatelný muž, který je odhodlaný dát do pořádku svůj rodinný život. Lehkomyslný společník, jenčí byl přítelem a ničím jiným, je pryč a na jeho místě se ocitlo samo pokušení. Manžel, který touží po Isabelině těle i duši a který by jí nakonec mohl ukrást srdce. To zní nebezpečně. To je prostě... Oni mají tak velký písmena a okraje a všechno. A tak málo stránek. Já si myslím, že to prostě bude úplně neskutečně rychlý čtení tohleto. A navíc naprosto fascinující. A poslední teda. Řekla jsem si, že 4 by mi mohly stačit zatím. Ale jako pravděpodobně s nejlepší obálkou je Ďábel v kiltu od Sue Ellen Welfonderové. Jak vidíte, obálka tentokrát se obejde bez výrazu obličeje, protože prostě obličeje jako jsme ztratili. Ale hlavně, že máme jako namakaný tělo, že jo. Ne, že bych si stěžovala, nicméně. Peklo nebylo nikdy tak sladké. Lynette McDonnellová je nejmladší ze 7 sester a nikdy nepatřila ke krasavicím rodiny. S jejími ohnivě rudými vlasy, ostrým jazykem a podivným darem vidění ji za manželku nikdo nechce. Jediný, kdo o ní projevil zájem, je šlechtic z pověstí Ďábla, vznešený Duncan Mackenzie, Skintail. Otec nabídku za přísáhlého nepřítele přijal a tak Lynette nemá jinou možnost, než vstoupit do svazku s mužem, o němž se tvrdí, že svou první choť zavraždil a nemá ani srdce, ani duši. Nevlídný a pyšný Duncan Mackenzie chce od své nové nevěsty pouze jediné, aby využila svého zvláštního daru a zjistila, zda je malý Robí skutečně jeho syn. Nikdy nečekal, že Lynette půjde tvrdošíně za hlasem svého srdce, zažene temnotu v jeho hradě světlem a smíchem a roznítí prudký požár v jeho krvi. Jak se mohla opovážit, to je pozor kurzívou, se mu vzpírat a svádět k citu Ďábla, jakým byl on, vykřičník. K citu, jehož se obával nejvíce ze všeho. K lásce. To bude velice dramatické. Já bych se do nich pustila hned, ale já tam mám teďkon tolik nepřečtených starších knížek, že prostě asi budu celý jeden měsíc pak číst jako tyhle věci a Gardnera prokládat to, nebo nevím. No prostě, kvalitní literatura.
Takže to byl jeden nákup v antikvariátu. Potom jsem brouzdala náhodně, že jo, na Instagramu, tak jako pořád, přiznejme si to. A Martina Kraus tam nabízela nějaký knížky k prodeji. A mimo jiné tam nabízela i trilogii, nebo zatím trilogii, ono vyšlo víc dílů v originále, ale nevím, jestli u nás. Prostě první tři díly. Série Srdcerváči. Takže máme Srdcerváči. Srdcerváči 2. A Srdcerváči 3. Všechno od Alice Ousman samozřejmě. Tohle z toho jsou grafické romány. O dvou chlapcích. Je to gay YA romance v podstatě. Prostě je to kreslený takovýmhle jednoduchým způsobem. Já už jsem stihla přečíst první dva. A ten první mě úplně nějak extra neuchvátil. Fakt mi to přišlo takový jako hodně prostě zjednodušený. Prostě fakt jako... Já nevím. Přijde mi, že možná Alice by měla zůstat u psanýho textu a ne u obrázků. Nicméně, když už jsem teda měla ty další díly, tak jsem se pustila i do druhýho a ten byl možná o malinkatej stupínek lepší. Jako pořád nebyl nějak skvělej, ale byl možná o něco lepší. Takže jsem zvědavá, až se dostanu k trojce, co budu říkat na ní, protože podle toho, co sleduju a co jste mi tak jako psali různě v komentářích, tak jako se ta kvalita zlepšuje. Takže si myslím, že trojka už by mohla být zase jako o stupínek lepší a třeba se probujeme k něčemu, co bude jako fakt skvělý. Takže jako sága a tak to není, protože ta je prostě skvělá v každém díle, ale jako je to zábavný, člověk tím zabije pár hodin, ne moc, ale pár. A vzhledem k tomu, že mě takhle ty tři stály 500, což jako za grafický romány je fakt dobrá cena, tak si myslím, že jako to byla dobrá koupě, že jo. Já myslím, že se to přečtu a pak to nejspíš zase pošlu někam o dům dál, protože úplně asi nemám potřebu to skladovat, zase tak dobrý to není, ale takhle jako na přečtení, proč ne. Tak, a potom jsem zase měla nějaké jako nutkání nakoupit si knížky, ale nechtěla jsem utrácet. Tak jsem si řekla, že bych si mohla nakoupit jako vícero Gardnera prostě do zásoby. A já vlastně mám vypsaný seznam všech těch 84, 6, nevím, 80 něco samostatných knížek o Perrym Masonovi, který vyšly. Mám tam hezky anglický názvy, český názvy a odškrtávám si, který už jsem četla, píšu si, jaký hodnocení jsem jim dala. Prostě já a moje tabulky, že jo. Nicméně, tím pádem hezky přehledně vidím, který jsem jakoby nečetla v jakým pořadí. Takže, protože samozřejmě je nakupuju úplně náhodně a jenom si dávám pozor, abych některou neměla zbytečně jako dvakrát, tak prostě jsem četla třeba první, druhej a pak až 15. že jo. Takže vždycky, když takhle mám nějaký jako záchvat, potřebu prostě jít si koupit přímo konkrétně jako Gardnera, tak se podívám, který jakoby je z těch nejprvnějších, to není to správný slovo, ale chápete, prostě co nejblíž k začátku té série, a co jsem ještě nečetla a ještě nevlastním. A podívám se, kde tenhle ten konkrétní díl mají a potom, když už jsem tam, tak se podívám, co tam mají dalšího z Gardnera, co ještě nemám. No a tentokrát to vyšlo tak hezky, že jsem narazila na knihkupectví nebo antikvariát, který je tady v Praze a je docela jako blízko ke mně. A já už jsem tam jednou byla a líbilo se mi tam, takže jsem si říkala, no super, tak je aspoň prostě podpořím, koupí pár knížek. Takže jsem si vybrala nakonec 7 Gardnerů. Takže ten první, což je myslím asi třetí díl z té série, je Případ bijícího psa od Erla Stanleyho Gardnera teda. A ta obálka je něco tak příšernýho. Já si ji jako tak trošku bojím, protože fakt nevím, co na ní mám vidět, jakože tohle to jsou oči, očividně. Ale co je tohle? Jako to je pršek pusy, nebo jako proč? Fakt nevím. Dokonce je to ilustrovaný.
kdyby vás to jako hodně zaujalo, jo, tohle umění, tak máte i vevnitř obrázky. No, ke Gardneru vám prostě nebudu říkat, o čem jsou, protože nevím, o čem jsou. Prostě je to další Gardner. A potom ty další, už ani nemám jako seřazený nějak v tom pořadí, že jo, jak jdou za sebou v té sérii, ale podle velikosti knížky, aby mi to prostě jako dobře sedělo na sobě a ta hromádka se nehroutila. Takže potom další. Tady mám případ Nastražené návnady. Zase jako s velice povedenou klasickou obálkou. A myslím si, že od Riopressu mám minimálně jednu další, takže aspoň jako bude podobná něčemu, co už mám. Jakože proč má ta slečna tu masku na těch očích? To jako spí, nebo... Já to nechápu. No, potom tady máme případ Zakopaného budíku. Tohle je to jako modernější vydání z Lidových novin. A tohle to mě příjemně překvapilo, protože kromě toho, že je to jako hezký vydání, tak když jsem jima různě listovala a to, tak jsem našla, že tam někdo dal jako výstřižek z těch novin, ve kterých to vyšlo jako příloha. A je tady článek právě jakoby o té knížce a o Gardnerovi obecně. Takže článek Proč byl zakopán budík. Kde je právě povídání o Gardnerovi, o jeho sérii, o Perry Masonovi, o těch ostatních sériích, jenom tak jako trošku, který psal, a je to prostě jako moc hezký. A dokonce je tady i napsaný, že jsou to jako Lidové noviny 8.6.07. Takže to mě jako příjemně překvapilo, že si někdo s tím dal takhle tu práci a vystřihl si to. Trošičku, maličko, mi přijde, že to tak trošku zavání tím, že to byla nějaká třeba jako babička nebo dědeček. A že možná potom někdo z pozůstalosti jako rozprodával jejich knihovnu. Možná ne, možná se pletu, ale to je prostě to, co mě jako první napadne, protože když si někdo dal tu práci, že si vystřih ten prostě výstřižek toho článku, že jo, z novin, tak jako mi nepřijde, že by to potom dal jen tak do antikvaria. No, což to je jedno. To nic. Tak další zase vyloženě povedená obálka. Případ Sličné siluety. A jako... Kdyby tam aspoň byla třeba silueta, že jo? To by byla tak hezká obálka, ale oni prostě tady dají náhodný ženský obličej, náhodný zase nějaký tady jako bankovku 100-dolarovou, která ani nevypadá jako 100-dolarová bankovka. Prostě zlatý 90, fakt, že jo? A případ Odložené vraždy. Tohle je aspoň relativně hezká obálka, i když úplně nevím, jak moc bude mít jako souvislost s tím, co se bude dít v té knížce. Jestli tu vraždu odložili třeba jako kvůli bouřce. Nevím. Úplně jako vůbec nechápu ten obrázek jako na zadní stránce. Zadní obálce. Jakože proč? Kdo to je? Co to je? Je tohle Gardner? Předposlední je případ Neopatrného kotěte. Tohle je hezký vydání. Za prvý je tam kočička. A za druhý je takový jako hezký, prostě malý do ruky, do kabelky, že jo. Má pevný desky, takže se nezničí. Já teda mám radši paperbacky, ale zrovna u tohle mi přijde praktičtější trošku ten hardback, protože přece jenom, jak je to malinký, tak by to mohlo mít tendenci se jako hodně poničit. Takže tak. A poslední je případ Vypůjčené brunetky. Což je zase malinkatý. Je to paperback. A dokonce ani ta obálka není úplně příšerná. Jako rozhodně není skvělá, jo, ale aspoň to není prostě nějaký hrozný myšmaš. Co to jako aspoň trošku dává smysl možná. No. Jak tady píšou, že je to jeden z nejúspěšnějších případů Perryho Masona. Na světě již prodáno přes 2 miliony výtisků. Wow. Takže tak. Takže to byla moje hromádka jenom prostě Gardnerů. Fakt nic jiného jsem si tam neobjednala. Já jsem jí koukala, jestli by tam měla něco zajímavého, ale prostě
prostě jsem chtěla Garnery. A tohle to myslím si, že byly fakt jako všechny, co tam měli, co já jsem ještě neměla. Takže jsem prostě všechny vzala, protože celkem mě tenhle ten nákup stál 360 korun za 7 knížek. Což si myslím, že je jako dobrý prostě. No, takže tak. A to je teda všechno, co jsem si za tenhle měsíc nakoupila. Asi se vás nemám moc jako na co ptát. Možná mi řekněte, jestli jste četli Srdcerváče. Co jste na ně říkali, jestli jste taky jako z toho prvního dílu byli méně než nadšení. A nevím, mám se ptát, jestli jste četli některou z těhle. Co říkáte na obálky? Jestli čtete vůbec jako tenhle ten typ literatury, tyhle ty jako historický romance se spoustou sexu a nahejma lidma na obálce. A víte co, řekněte mi, jestli jste četli Rudý úsvit, protože to je ta jako jedna knížka, od které očekávám, že by mohla být dobrá z toho lepšího. Protože jako Gardner bude dobrý, ale to je taková ta jako stálice, že jo? Zatímco tohle je prostě pro mě neznámá, takže uvidíme. No, takže tak, to je všechno. Vy mi samozřejmě dolů do komentářů napište, co budete chtít. Pokud tam bude něco, na co můžu odpovědět, tak vám to samozřejmě odpovím. Jinak si to aspoň všechno přečtu, protože si opravdu všechno přečtu. Co si budem nalhávat, ono těch komentářů není zase tolik, abych to nezvládla všechno přečíst. Až budu mít milion odběratelů, tak možná přestanu říkat, že si všechno přečtu. No nic, takže, pardon, chlupy, všude chlupy. Elvíra přesrstuje. Začíná, no, tak nějak, začalo jaro. Takže je to špatný. No nic, takže to už je všechno, vy mi napište prostě, co budete chtít. A mějte se krásně. Ahoj.